Zdravím, tady Markéta Šichtařová. Na konci roku 2018 na nás útočí novinové titulky, které se dost různí. Na jedné straně bezbřehý optimismus, že trhy, akciové trhy, výrazně vzrostly. A na druhé straně depresivní titulky, jak akciové trhy míří k nejhoršímu prosinci za x let. Často se opakuje, že údajně od roku 1931. Takže kde je tedy realita? Zaznamenala jsem už několik dotazů, kdy se mě lidé ptají, jestli ten stávající pokles akciových trhů náhodou není výbornou příležitostí k nákupu akcií. Tak budiž hned jasně na počátku řečeno, že já se domnívám, že ne, že to není dobrá příležitost. Tedy pochopitelně, pokud se nejedná o spekulanta, který má možnost jeden den koupit, druhý den prodat. To je samozřejmě trochu odlišná situace. Takový spekulant skutečně může naskočit na aktuální mezidenní výkyvy. Pokud se ale jedná o standardního akciového investora, který obyčejně nereaguje rychleji než jednou za týden nebo jednou za 14 dní, tak potom se domnívám, že ta stávající situace zatím ještě rozhodně není vhodná k nákupu akcií, a to proto, že trhy ještě zdaleka nenašly svoje dno. Co je tedy ale tím hlavním důvodem, proč aktuálně trhy padají? A na druhou stranu mnohé zprávy zase mluví o tom, že v jiných dnech prudce posílily. Těch důvodů je hned několik. Prvním důvodem je extrémně nízká likvidita, která se pravidelně opakuje každý rok na přelomu roku. Část investorů zkrátka uzavírá svoje účetní knihy, další jsou na dovolených, takže se obchoduje jenom dost málo. Vedle toho v lednu se prudce aktivita na finančním trhu obnovuje a s tím dosti často bývá spojen tzv. Lednový efekt, kdy statisticky vzato akcie obyčejně rostou o něco výrazněji než po zbytek roku. Čili Vánoce nahrávají velkým výkyvům na obě dvě strany. To je první důvod. Druhý důvod je politická situace, nejenom v Americe. Trump rozpoutal obchodní válku s Čínou. Tahle ta obchodní válka má svoje skryté důvody. S největší pravděpodobností se tady jedná nejenom o ochranu amerického průmyslu, ale také se tady jedná o určité špionážní záležitosti, kdy v Americe existují obavy, že čínské technologie by mohly torpédovat americké technologie. Ale ať už ty důvody pro obchodní válku jsou jakékoliv, tak každopádně to je další důvod, proč se finanční trhy obávají, že do budoucna se zmrazí zahraniční obchod. Pravda, v tuto chvíli zahraniční obchod mezi Amerikou a Čínou naopak posiluje, ale to má jednoduché zdůvodnění v tom, že se americké společnosti předzásobují. I kdyby obchodní válka nakonec neproběhla, i kdyby nakonec v březnu nebyly uvaleny sankce na obchod s Čínou, tak stejně díky tomuto předzásobení nutně musí na počátku roku 2019 obchod na chvíli poklesnout. A to samo o sobě je dosti závažným impulzem, který sníží celou ekonomickou aktivitu a tedy sníží HDP. A to je velmi negativní pro akcie. Třetím důvodem je aktuální politika světových centrálních bank. Světové centrální banky neustále zvyšují svoje úrokové sazby a chovají se, jako kdyby ekonomika byla v době největšího rozkvětu. Opak je ale pravdou. Světová ekonomika se už řítí do hospodářského zpomalení. V podstatě dneska už se běžně mluví o tom, že v příštím roce dojde v lepším případě ke zpomalení růstu, v horším případě k recesi, ale centrální banky stále ještě zvyšují úrokové sazby, ačkoliv vědí, či alespoň měli by vědět, že převodová doba mezi zvýšením úrokových sazeb a vlivem na reálnou ekonomiku je několik měsíců. Čili dnešní zvýšení úrokových sazeb negativně dopadne na hospodářskou aktivitu někdy v polovině příštího roku, tedy v době, kdy ekonomika už bude výrazně zpomalená. Je to velmi nešťastné načasování. Finanční trhy a zejména akciové trhy jsou si toho pochopitelně vědomi. A to je další důvod, proč momentálně akcie klesají. Ještě dalším důvodem pro pokles akciových trhů je značná politická neobratnost, a to zejména v Americe. Americký prezident Trump se nechal slyšet, že uvažuje o odvolání šéfa americké centrální banky Fed. To je ovšem velice, velice nešťastný výrok.
Centrální banky světa se sice nechovají moc optimálně, ale alespoň jsou více či méně nezávislé na politicích. A experimentovat s odvoláním šéfa nejsilnější světové centrální banky znamená naprosto zničit důvěru finančního trhu ve schopnosti této centrální banky. Potom bude jasné, že finanční trh se bude obávat, že do budoucna, pokud dojde třeba k nějaké finanční krizi, mohl by být šéf Fedu odvolán, když toto tabu už padlo, a tím pádem finanční trh ztratí důvěru ve schopnosti centrální banky jakkoliv této krizi čelit. Tato nešikovnost politiků má ovšem více podob. Tak například americký ministr financí oznámil, že jednal se šéfy největších amerických bank a ti ho ujistili, že tyto banky mají dostatek likvidity. No, to je velmi neuvážený výrok, protože když začne politik ujišťovat, že banky jsou na tom dobře, tak všichni mezi řádky čtou, že tady existují obavy, že by na tom také banky dobře být nemusely. A samozřejmě nejzávažnější důvod, který vede k poklesu akciových trhů, je ten, že akciové trhy dlouhodobě byly přehřáté, žily na jakýchsi steroidech, které poskytovaly centrální banky v podobě nesmyslně nízkých úrokových sazeb. A teď, když jsou tady neklamné známky hospodářského zpomalování, tak finanční trhy upouštějí páru a vyfukují svoji cenovou bublinu. Tedy jedná se o jakýsi předstihový indikátor, kdy pokles akciových trhů je jedním z průvodních znaků nastupující recese. Když to vezmu kolem a kolem, stávající pokles akciových trhů není nějaký jednorázový nečekaný výkyv. Je to systémový jev, který nutně musel přijít v této fázi hospodářského cyklu. A je v podstatě dobře, že akciové trhy ztrácí, protože kdyby neztrácely teď, kdyby se otřepaly a opět vzrostly, tak by nutně musel přijít jejich další pokles a ten by byl ještě mnohem výraznější než ten stávající. Jakési pomalé upouštění páry teď nás zachrání před naprosto apokalyptickým poklesem někdy ve vzdálené budoucnosti. Čili čím dříve trhy oslabí, tím to bude oslabení mírnější a příznivější. Pokud tedy někdo uvažuje o investici do akcií a není vysloveně krátkodobým spekulantem, který se dokáže svést i na několika hodinových výkyvech, potom stávající situace v žádném případě ještě není vhodná k nastoupení do vlaku a k nákupu akcií. Podle mého soudu tato situace může přijít nejdříve na konci roku 2019.